Muzeum Kouřimska sídlí společně s městskou knihovnou v budově Staré radnice ze 14. století, která byla až do roku 1850 sídlem městské samosprávy. Dnešní podoba bývalé radnice je výsledkem barokní přestavby podle projektu Jana Josefa Vircha z roku 1782 a rozšíření pro potřeby okresního soudu z let 1849 až 1850. Skutečnost, že některé z prostor budovy sloužily v minulosti jako vězení, dokládá nápis Já seděl jsem tu pro kantora z roku 1653, odkrytý na jižním průčelí. Muzejní expozice přibližují dějiny Kouřimska a někdejšího Kouřimského kraje od středověku do poloviny 19. století. Vystavena je řada cenných uměleckých památek, zejména z období gotiky a baroka.